Ahoj, já vás vítám u dalšího čtvrtečního mixéru a samozřejmě taky přeju všechno nejlepší všem Gabrielám, který dneska slaví svátek. Takže pokud třeba Gabi nám chcete zahrát něco k svátku a nebo komukoliv jinému, tak už teď klidně volejte přímo sem k nám do studia na číslo 906 30 99 47 a nebo napište SMSku a tam má speciální tvar a je to mix, mezera, potom vaše přání třeba i s věnováním a tu SMSku pošlete na číslo 900 11 20 pokud jste z Čech a pokud jste ze Slovenska, tak využijte 3 šestky a 5 na konci, tak to je číslo pro SMSky. No a kdo pak se dovolá k nám do studia, tak si taky může vybrat nějaký dárek. Máme jich tady docela dost, můžete hodně vybírat. Třeba tady jsou lístky na čtvrtfinále playoff hokejové extraligy. Určitě se tam objeví Sparta, je to 11. března. O soupeři se ještě rozhodne, takže to bude napínavý, tak to je takovej dáreček spíš pro chlapy, pro hokejový fanoušky. Dále tady máme poukázku na 500 do kadeřnického salonu Joshua, takže se můžete nechat ostříhat se slevou nebo třeba i zadarmo. Taky další poukázka, tak ta se týká oblečení. Konkrétně třeba toho trička, který teď vidíte, že mám na sobě, tak to je od značky Vux. No a tady máme poukázku na 500 na nákup oblečení značky Vux. To ale není všechno, protože tady ještě jedno krásný takovýhle modrý tričko dámský, a nebo třeba film Klepání na nebeskou bránu. Úžasná záležitost, pokud znáte. A samozřejmě ani dneska nemůžou chybět hudební dárečky. Je tady spousta CDček, Lady Gaga, Emily Sunday, Linkin Park, David Guetta, Katy Perry, no prostě máte z čeho vybírat. No a mimochodem dneska, kromě toho, že budeme rozdávat písničky na přání a spousty dárků, tak taky sem do studia dorazí legendární rocker Láďa Křížek, který vystupuje s kapelou Crayson, ale díky pořadu CZSK Retro tady u nás na Očku ho znáte třeba i v romantičtější poloze, tak si ho teď dáme. Ne, lidi prý nejsou zas tak zlí, to se jen tak říká, já vím, seš prostě jiná, tak zvláštní. Maluj mi obrázky svých snů, odhal, co skrývá duše tvá. Ukaž, co cítíš, když záříš. Staň, co má se stát, zlej sen se může zdát. Mám tě rád, každé ráno víc než dřív. Mám tě rád, za každý úsměv čím dál víc. Štěstí je v nás, já vím, ty víš, tak se mi líbíš nejvíc. Já mám tě rád, ty slova kolem proletí, jsou snad jen frází století. Kde spí, kdo je ukrývá, prý se jim všichni smějou. Seš anděl, co hlídá všední den, když osud nás pálí víc jak dřív. Nepodléhám žádným splínům, lžím, co každý den jsou u dveří, necháš jim zprávu, nevěřím. Ve dvou se táhne líp, když záříš. Staň, co má se stát, zlej sen se může zdát. Mám tě rád, každé ráno víc než dřív. Mám tě rád, za každý úsměv
vlak kolem proletí, jsou snad jen frází století, kde spí, kdo je ukrývá, jak chybí, když se neříká. Tak to byla taková retro vzpomínka na Láďu Křížka, který zároveň bude i hostem dnešního mixéru a taky bude na Mixer Chat, takže pokud máte nějaké dotazy, určitě se podívejte na Facebook Mixéru do levé záložky, tam se můžete podívat na Mixer Chat a už teď klidně pro Láďu psát dotazy, protože Láďa teď vystupuje v kapele Crayson, je to velký rocker a taky se budeme si povídat o festivalu Bohemias, teda Rockstone Bohemias, tak to je festival, na kterém bude vystupovat Láďa Křížek. Už za Mixer na očku pokračuje, no a jak vidíte, tak já už tady ve studiu nejsem sama, ale jsou tady naši dnešní hosté a je to Láďa Křížek a taky Honza Měchura, organizátor Ahoj. Festivalu Rockstone Bohemia. Ahoj, já vás vítám. Ahoj. Tak my jsme přišli hlavně si pokecat o festivalu Rockstone Bohemia, na kterém bude samozřejmě i Láďa Křížek se svojí kapelou Crayson vystupovat. Řekněte mi hlavně, kdy a kde ten festival teda proběhne. Tak festival Rockstone Bohemia proběhne na letišti Kámen, 5 km od Pacova, 3. až 5. srpna. Zrovna jsme si říkali, že je dobrý, že to je na letišti, protože kdyby náhodou sprchlo, tak furt ještě máte kam utíct a nebudete se brodit bahnem. Takže letiště Kámen, 3. až 5. srpna. Mm-hmm. A jaký tam budou kapely? Tak je to první ročník a co se týče kapel, tak sehnali jsme prakticky světovou špičku, Testament, Lordi, Amarant a další. A Crayson hlavně. A hlavně Crayson. Proto tady máme Láďu Křížka. Láďu, jak se těšíte s kapelou? Už se chystáte na festivalovou sezónu? Jo, tak určitě. Určitě, tak je takový univerzální slovo. Těšíme se hezky. Jako. Hmm. Ale ty festivaly jsou krásný. Člověk si to užije, to je jasný. Já si myslím, no, já už se moc těším na letní festivalovou sezónu. Ještě prosím tě, Honzo, řekni, kde teda lidi můžou kouknout třeba na nějaký stránky, kde můžou schánět lístky, podívat se na program a tak podobně. Lístky jsou v prodeji na Ticketpro a na našich stránkách www.rockstonebohemia.cz. Dobře, tak to je důležitá informace. Mimochodem připomínám, že to je vůbec, nebo bude vůbec první ročník festivalu Rockstone Bohemia, takže doufám, že dorazíte v hojném počtu a pěkně si to užijete. Jenom jak tě to vůbec napadlo uspořádat takový festival? Myslíš, že jich je málo tadyhle toho žánru? Napadlo mi to hlavně proto, protože když si to vezmu, tak jeden festival je na Moravě, druhý je v západních Čechách a Vysočina a jižní Čechy prakticky tam nic takového nemají. A kromě hudby bude tam i nějaký doprovodný program? Bude tam stand-up comedy show Karla Hinka, který tam plánuje tento typ zábavy. Dobře, takže bude i čas pro odpočinek takovej aktivní. Tak jo, takže vstupenky, všechno víte, kde máte schánět, určitě se podívejte na internetové stránky a my máme pro vás i teďkon nějaký vstupenky zadarmo, můžete je vyhrát, protože pro vás uděláme takovou bleskovou soutěž. Takže teď si pustíme písničku od kapely Lordi, která tam bude taky vystupovat, je to tak? Ano. A mezi tím můžete soutěžit o tyhle vstupenky, máme tady pro vás soutěžní otázku a ptáme se vás, ve které kapele Láďa Křížek začínal a máme tři možnosti, které nám prozradí Láďa Křížek. Já si ani nespomínám. Tak za A vytaci. Buď to byl tam. Takže za A skupina tam. Za B vytacit, anebo citron. Dobře. Tam, vytacit, citron, A, B, C. Správný odpovědi pište na mixer@očko.tv, kdo bude nejrychlejší, získá lístky na super festival Rockstone Bohemia a v létě si to pořádně užije. Třeba i s kapelou Crayson a Láďou Křížkem. Tak a teď už stebovaný Lordi, za chvilku jsme zpátky. Ano, i tahle kapela vystoupí živě na festivalu Rockstone Bohemia, takže myslím, že to bude opravdu nářez. A my jsme teď soutěžili o lístky na tahle festival. Ptala jsem se vás, ve které kapele začínal Láďa Křížek, úplně ta první kapela, ve které začínal. Správná odpověď je samozřejmě kapela Tam. No a kdo byl nejrychlejší a správně odpověděl, tak to je Ondra. Takže Ondro, moc krát gratulujeme. Lístky putujou za tebou. A pozor, Láďa má pro tebe ještě jeden bonus. Láďo, prozrať, co to je za bonus. Já našel doma takovou relikvii, vlastně originál desky, který se teď vlastně začínali sbírat, ty vinylový. A to je úžasný. To je Crayson, mám jich asi posledních 7.
Máte tam i krásný fotky na té druhé straně. Tenkrát to bylo taková úžasná věc, rozkládací deska. Byl jsem z ní unešený, tak to je pro Ondru, mm-hmm. tomu lístku. Tak Ondro, velká gratulace. Putuje i tahle deska, kromě lístku za tebou. A co vůbec Crazon, jak se máte? Crazon. Co máte, co chystáte, kromě festiáku? Tak na festivali se těšíme, vlastně stavím novou režii ve studiu. Mm-hmm. Na dlouho očekávanou desku, na té pracuji, jak se dá, ale pustím ji, až bude tak, jak si představuju já. Myslím, až budu vědět, že to je ono, tak to pustíme. Za rok mi bude 50, takže... Takže velká oslava. Přemýšlím o tom, že vlastně k ten 50 nám pojedeme podzimní i jarní turné, které se nám dostane do toho roku 2013. A někdy si myslím, že by to bylo vhodné zakončení té rokové kariéry. Rozloučit se prostě v 50 s Big Beatem. Můj sen je takovej zaspívat si s Evou Urbanovou Fantoma opery v rokový úpravě. A... Ježíš, ale tak to bych strašně ráda slyšela, protože toho mám ráda od malička. Tak jako tu písničku mám moc rád a ten duet byl velice povedený s Evou Urbanovou a kdyby zazněl, v podstatě Nightwish to hrajou taky v rokový úpravě. Ježíš, tak to jsi mi úplně kápnul do noty, protože teda duet Fantom opery s Evou Urbanovou, to je moje srdcovka. Svůj hlas teď k mému dej. Ty jo, taková malá ukázka. Mě by ještě zajímalo, jestli kapela Crazon bude hrát i starý fláky, nebo jenom nový písničky, jak to bude? Tak my jsme už před několika lety natočili Třinec a Crazon má asi 50, 60, 70 písniček, ze kterých může vybírat, ale neustále se vracíme k Čarovné noci, neustále se vracíme k Nejde vrátit čas, Není marný žít. A teď po mně chtěli i Zlatýho chlapce, tam říkám, ten refren je úžasný, nemodlím se a teď jsem se začal modlit na starý kolena, teď se tam vlastně budu zpět, asi že se teda modlím, no ale říkám si, asi tu vzdálenou ještě dám, to, že tu nemám zařazenou v repertoáru, ale možná kolem té 50 by byla vhodná. Já myslím, že bys měl, protože to určitě všechny obměkčí. Tak. Soud nikdy ztrácím, čas u nás běží stejně jako u vás. Krásný, tak my se moc těšíme na festiák a na další koncerty, kde vystoupí kapela Crazon. Já vám moc krát děkuju, že jste přišli sem do mého mixéru. A ještě Láďa a Křížek samozřejmě zůstává na chatu, takže pokud máte nějaký dotazy, na které jsme tady neodpověděli, nějaký se zvědaví, jak se má a tak podobně, tak určitě napište na mixer, chat, na Facebooku to najdete tu stránku a Láďa vám bude ochotně odpovídat až do konce našeho pořadu, to znamená do 4 hodin odpoledne. Tak já vám ještě jednou moc krát děkuju. Podívejte se na stránky Rockstone Bohemia, tam najdete veškeré informace ohledně festiáku, který se chystá, kde vystoupí taky Láďa se svojí kapelou. Tak, díky, myslím, že bylo řečeno všechno, aspoň doufám teda. A teď už si zahrajeme písničku na vaše přání. Mám tady